A naučím vás i na hůlky, pokud někdo neumíte, protože dneska se jí jenom hůlkama. Jako všechno. To je úplně v Já se tomu vyhýbám 3 roky, že si vždycky asi objednávám domů, aby nikdo neviděl, že jim vidličkou. Je suši, bo jsem úplně Stydí se za to ten klukář, že přiznal to, tak aspoň se za to postavil, ne? Tak to je chlapak. No, tak se ukažte. Počkejte. Už to mám močit, nebo ne? Ještě ne. No už je to ve vodě, tak pozdě. No, tak to namoč. Ten Tak prostě si tam dáte to, co chcete, samozřejmě, co vám chutná. Zábava to nebyla. Co si bude? Přišlo mi to zábavné, byl se zábavem. Jde vám to? No, jak komu? Hej, to bude hnusné, ty ale nekuďte dále pro mě. Já to bude stát jak úplně, počkej. Řekla jsem si, že udělám takhle ten překrm, protože vždycky, když dělám tohle jídlo, ty závitky, tak přesně takhle to jím. Takhle to jim s kamarádama, že si každý udělá svoje. Tak dobrou choď, Kimli, děkuju za nepřipravení pochoutky. Já to ještě nemám. Tak jako na to nezapomenu. Připravila jsem vám jiný věci. To je křupavé, ten týpek. Tak on se zbláznil, ale...